Zdravím všechny diváky, divačky, potrhedy, fanoušky světa čar a kouzel a vítám vás u druhé epizody Harry Potter milionáře. Do ní přijal pozvání také youtuber, také Harry Potter tvůrce, kterého určitě spousta z vás zná a pokud ne, tak jeho kanál najdete nejspíš v názvu tohoto videa a dole v popisku. A je to Ivoch, zdravím tě tady, ahoj. Zdravím všechny diváky videa, nevím kam sám koukat, protože furt nevím, jaký záběr použijem, ale <laughs> zdravím všechny a doufám, že to vyhraju, ať je to cokoliv. tak samozřejmě je to soutěžní hra, takže soutěžíme. Pokud by Ivoch prošel všech 15 otázek připravených e, v rámci Harry Potter světa, tak by pro vás vyhrál jeden kus merče do soutěže, který bychom vám pak rozdali nějakým způsobem společně asi na Instagramu. Je o co hrát, ale samozřejmě je důležité je se pobavit. Hra je to jednoduchá, stejně jako známý televizní milionář čeká Ivocha 15 otázek s postupně se zvyšující obtížností. Kdyby si na některé z nich nevěděl rady, má k dispozici Tři nápovědy, klasickou nápovědu 50 na 50 pak naše oblíbené reparo, kterému umožní si na otázce označit jednu z odpovědí, pokud bude správná, postupuje dál a nápovědu sice vlastně využil zbytečně, ale kdyby náhodou správná nebyla, může označit jednu ze tří odpovědí znova a tím pádem uspět. A tou poslední nápovědou je Bradavická knihovna, kdy si může 30 sekund hledat své informace, ovšem e, asi ho nepustili do oddělení s omezeným přístupem, tak to bude muset udělat. Na Google, takže to je třetí nápověda a jediné, co bych ještě podotkl, tak je, že v otázkách, které se týkají Harry Potter světa, upřednostňuju, knihy před filmy, takže pokud by se náhodou stalo, že odpověď na otázku by mohla být, dá se říci dvojí, tak vždy platí varianta knižní. Popravdě ani nevím, jestli tam nějaká taková situace je v těch otázkách, říkám to spíš pro jistotu, kdyby náhodou, aby to bylo jasné, protože všechny věci, které do otázek dávám, když potřebuji potvrdit, tak potvrzuju právě v rámci knižní předlohy. Myslím, že všechno základní bylo řečeno a my se můžeme pustit do otázek. Čas na tak začneme tou rozehřívací první, která zní: Herec, který stvárnil Harryho Potra, se jmenuje Daniel. Buď za A Redcliff, za B Blue Cliff, za C Green Cliff, a nebo za D Yellow Cliff. Uh, za A Daniel Redcliff. Žádná jiná barvička se ti nelíbí? Ne, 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 ne. Nebo takhle, líbí, znělo by to možná i líp, ale, ale za, A bude správně. Je to samozřejmě správná odpověď, rozehřívací otázka byla snadná, jako ono vlastně i recept píše trošku jinak, takže i tady v tomhle to bylo trošičku zazávádějící, ale to nevadí, odpověď je správná a my se můžeme rovnou posunout na otázku číslo dvě. Co vyrábí firma, ve které pracuje Vernon Darsley? Jsou to buď za A sekačky, za B štípačky, za C vrtačky a nebo za D korytnačky? Nevím, jestli jsou korytnačky něco v češtině, ale, ale firma, pro kterou pracuje Streets Vernon, vyrábí vrtačky za, za, za C. Tak označíme C, je to samozřejmě správná odpověď. Asi korytnačky v češtině nic nejsou, ale mě to znělo jako dobrá možnost. <laughs> Že by dobrý, to dobrý. mohlo znít zajímavě, samozřejmě pro ty, co by třeba nevěděli, tak je to slovenský výraz pro želvu, takže ty asi doufám Street Vernon nikdy nevyráběl. Můžeme se tak posunout hned na třetí otázku, která nás zavede do Bradavic. Jméno Hagridova psa zní za A špičák, za B řezák, za C tesák, anebo za D stolička. Hagridův pes je tesák, cvičený na černou zvěř. Takže by C. Samozřejmě je to správná odpověď. Žádný z dalších druhů zubů, ta správná odpověď nebyla, takže opět procházíme základními otázkami bez problémů a předpokládám, že tak budeme pokračovat až k těm složitějším, které se tam za chvíli objeví, ale doufám, že ta čtvrtá mezi ně ještě patřit nebude. A je potom tomhle videu dostane tričko a to se vyplatí. <laughs> Které z následujících zvířat nenajdeme na erbu Bradavic? Za Álva, za B Havrana, za C Jezevce, anebo za D Hada? A na erbu Bradavic jako, ne na těch kolejích, ale na celý, na celý tý škole. Ano, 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 na kolejním, kolejním znaku. Malinka to riskuju, ale jsem si tím teda téměř jistý, že by to mělo být za B, protože i když počkat, počkat, počkat. Uh, jo, mělo by to být za B, protože, protože ty ostatní zvířata jsou vždycky symbolem jedné koleje a havran není symbolem havra z páru. Takže označíme teda Bčko? Ano. Ono no, to zazní už vlastně hned v prvním díle, kdy Harry dostane svůj dopis, že tam je pečeť, na které jsou orel, lev, jezevec a had, což aha. znamená, že tam Havran skutečně nepatří. Je to takový drobný chytáček a myslím, že spousta, uh, možná i fanoušků, by si to třeba nemusela uvědomit, že vlastně Havran není skutečně tím zvířetem, které má havra pár ve znaku. Je to orel, což může být trošku zavádějící, protože i v angličtině to tak vlastně je. Jo, ale já jsem to právě i vysvětlil několikrát, protože jsem to viděl v nějakém jako americkém videu, kde týpek to rozebíral a tam říkal, že Rowlingová brla slovo raven jako slovo černý a klo jako dráp, a že černý drápy mají orly a podle toho. Taky by mě to jako samotného nenapadlo, ale strávil jsem dost času vysvětlováním to jiným lidem tady v Česku, takže jsem doufal, že to tak musí být. Je to samozřejmě tak, takže odpověď byla správná. A jdeme na pátou otázku, která by u Vladimíra Čecha znamenala záchytný bod. U mě to neznamená vůbec nic, ale ale každopádně je to takový pomyslný milník, kde by se normálně skrývalo, tuším, 10 000 korun. Pro nás to asi takováhle pěkná finanční suma nebude. Blíž k merči, prosledující, to je, to je důležitý. Jak zní celé jméno Ducha Nebelvíru, skoro bezlavého Nika? Za A. Sir Nicholas de Minnington, za B. Sir Nicholas de Mimsy Porpington, za C. Sir Cadogan, a nebo za D. Sir Cage Dragon. Jo, um, já vím, že oni to říkali někde v druhém díle určitě, když byli na té oslavě toho jeho úmrtí do toho pětistého výročí. Hmm. Um, určitě bych vyřadil C a D, to určitě, to určitě není a jsem si téměř jistý, že je to za B. Sir Nicholas de Mimsy Porpington. Takže označujeme. To, to první jsem nikdy neslyšel. Já označujeme, jako to první jsem podle mě nikdy neslyšel. Já myslím, že on se dokonce Harrymu tím celým jménem představí i už v prvním díle. Nejsem si tím úplně stoprocentně jistý, možná na té oslavě nebo na slavnosti, ale určitě to zazní, jak říkáš, třeba na oslavě jeho úmrtí, tuším, pětistého výročí, jestli si to já dobře myslím, pamatuju. Opět, ale, ale to asi pro nás není důležité, jako to, že je to samozřejmě správná odpověď. Takže. Je pátou otázku uh, máme tedy za sebou a můžeme se postupně posunout na uh, ty otázky složitější. A ta první se bude týkat mistrovství světa ve fanfarpálu. Hmm. Rozhodčí Hasan Mustafa, který soudcoval finále mistrovství světa ve fanfarpálu. Pocházel z za A Egypta, za B Maroka, za C Alžírska a nebo za D Tuniska? No nejdřív teda chci říct, že se ti to fakt dobře stupňuje, ta obtížnost, je to jako, že opravdu od lehčí a postupně to stoupá. Um, Hasan Mustafa byl rozhodčí z Egypta. Dáme Ačko? Ano. Označ mi tedy možnost A. To, tady tento fin finálové utkání se hrálo mezi Bulharskem a Irskem. Irsko v něm nakonec zvítězilo, přestože chytač Bulharska Krum chytil zlatonku a skutečně Hasan Mustafa byl egyptský rozhodčí. Navíc tuším, že byl šéf nějakého svazu, nejsem si jistý, jestli fanfrpálového nebo rozhodcovského, ale tuším, že měl ještě nějakou takovouhle funkci v rámci toho, toho fungování. Myslím, že jo. Ale taky nevím, jak se jmenovala. Jakože nevím, jak se ten jeho post já, ne. já jenom vím, vím že ho zaujaly ty víly, že se jako nechal zvládat vílami. <laughs> ale... Nebyl jediný. Jinak já třeba čtvrtý díl Harryho Pottera úplně nemusím, jaký ty máš na něj jako pohled. I co se týče filmů, tak i knihy to není úplně ten jeden z mých nejoblíbenějších. Já ho řadím tak jako někde k tomu spodu. Mm. No, jako čtyřka. Teďka jsem ji třeba poslouchal celou noc, jako říkají, mám rozposlouchanů, ale knížka mi nevadí. Knížka mi přijde, že je takový střed, že třeba. Um, čtvrtá knižka mi přijde lepší než třeba sedmička v některých těch, ale jenom třeba v první půlka. Ale hlavně film je fakt špatný, protože prostě to není žádná adaptace. Mně se zdá, že ten člověk, co to režíroval, si to vůbec nepřečet. A je to taky pravda, protože on si celou dobu stěžoval na to, jak je to velký, že? a že jak se mu to špatně adaptuje. A mám asi ty minutový video, kde vlastně jenom brečím o tom, že ten film je fakt naprt a proč je No jako něco takového mám asi v plánu taky udělat v nejbližší době, protože tady tomuhle filmu jsem se zvlášť ještě nevěnoval a souhlasím tady s tímhle, protože ta adaptace je vážně nepovedená, společně s šestým je, no. dílem jsou to za mě jako nejhorší dvě filmová zpracování, přestože je, jsou určitě, za mě jako... Paradoxně v mnoha ohledech hodně důležitá a spoustu věcí jako vynechala. Takže zrovna tenhle ten díl se moc nepovedl, ale povedla se nám správná odpověď na otázku, to je důležité. A my se teda můžeme posunout zatím se všemi nápovědami a čistým štítem do otázky sedmé. Kolik kapitol má první kniha Harry po Harryho Pottera? Tedy díl Kámen mudrců. Buď za A15 nebo za B16, za C17 a nebo za D18. No, tak teď je to horší teda. Teď je to horší. Hmm. No, tak tady se přiznám, že teda moc nevím. Přemýšlím, jestli typnout nebo jestli říct Google, ale myslím si, že na Google je ještě zatraceně brzo. Pořád ti zbývají další nápovědy, můžeš si vyřadit dvě špatné odpovědi. A nebo zkusit využít druhou nápovědu, reparo, typnout si a mít ještě případně v záloze druhý typ. I to je možnost. Zkusíme 50 na 50. Dejme tady možnost jsi. 50 na 50, a tím pádem nám vypadávají možnosti za A15 a nebo za D18. Takže buď těch kapitol v té knize je 17 a nebo 16. Nebudu kecat, teď přímo jako typnu, protože opravdu se nejsem jistý, dáme za B16. Označíme B 16 Označíme Bčko, definitivně. Mm -hmm. Ano. Dejme tedy možnost B. Harry Potter 1, nebo eh, respektive Harry Potter a Kamen Udrců je nejkratší knihou. Je to vlastně zhruba stejná délka jako u dvojky, ten rozdíl tam není zásadní. První kapitola knihy se, pokud vím, jmenuje chlapec, který zůstal naživu, a poslední ano. muž se dvěma obličeji. Uh -huh. A ta kapitola má pořadové číslo 17. Aha, zatracení. Takže uh -huh. bohužel sedmá otázka pro nás znamená uh, prohru tady v tomhle souboji. Tahle ta otázka nás teda zastavila od toho, aby se Ivoch stal celkovým vítězem, což mě teda brzí. já jsem doufal, že, že se, když se to stane, že to bude později, ale... Jo, to já taky, ale tohle není moje celá stránka, no, jakože mm -mm, ne nemám spočtený moc kapitoly u knížek. Ale samozřejmě to chápu. Ta, ta soutěž je postavená na tom, aby tam byla nějaká věc, kterou si člověk prostě nevybaví, i když to četl, viděl, slyšel mnohokrát, tak sám nevím, jestli by se mě na to někdo zeptal a ty otázky bych si nevypisoval, jestli bych to... Zrovna u Hry potra jedničky si věřím, že bych to věděl, protože je to díl, který jsem slyšel mockrát, ale u dalších dílů, to už si vážně nejsem jistý, kolik, který díl má kapitol. Bohužel tedy tahle ta otázka znamená, že... Merč v tomhle videu nezískáš pro naše sledující, což je sice škoda, ale pořád to neznamená konec, protože se samozřejmě podíváme na zbytek soutěže a možná se ukáže, jako v případě prvního soutěžícího Tomáše, že bys jinak bez nějakého takového problému prošel třeba hodně daleko v dalších otázkách, což uvidíme hned třeba u té osmé, na kterou se můžeme podívat. Ten zbytek už tam teďka tak nějak nastřílim, když teda už bohužel <laughs> jsem to, jsem to, jsem to zhatil všem. Osmá otázka by tedy zněla. Do které koleje chodil student jménem Terence Hicks? Buď za A do Nebelvíru, za B do Havraspáru, za C do Zmiozelu, nebo za D do Mrzimoru. Kdyby tam byla možnost, že Terence Hicks je vymyšlený pro tuhle soutěž, tak bych to dal, protože... jako Terry třeba, nebo... a Terence Hicks. Je to tak, je to teda špíček, jo? Musím se přiznat, že jsem si tady jako ustřelil. Není vymyšlený, opravdu existuje. Ale to jméno toho studenta, já ti, já ti poradím, tady není důvod, zazní jenom jednou a zazní v prvním díle. Jo, já, já si teda myslím, že vzhledem k tomu, že si ten charakter sám popravdě ani nepamatuju, protože zase, jak jsi říkal, že máš nejvíc na první knížku, tak já naopak nejmín, protože já u toho usínám a vždycky mě vytočí, jak tam začne hrát ta muzika. Je ta knížka hrozně baví, ale zbudí mě vždycky ta muzika auto, to, takže tu mám zase nejmín na poslouchanou. Ale myslím si, a teďka to bude znít hnusně, asi někdo v komentářích sežere, ale pokud je to charakter, o kterém jsem už potom neslyšel a není nějak potřebný a je možná i trochu navíc, tak patřil do Mrzimoru. Uh, není to pravda, je to eh? zmiozelský chytač v tom prvním zápase, který Harry hraje. Je to vlastně ten, ten chytač z Miozelu, který uh, hraje proti tomu v jedničce. Předmav. No. Předmav. Jo, Aha, jo, tak, no. jo. tak to bych si vůbec nespomněl. Hustý. Jo, on, ne? já říkám, okay. je to špek, je to, je to věc, která zazní v tom příběhu reálně jednou, Čítinou. možná dvakrát to jméno tam je zmíněno. Mm. Takže tohle byl celkem špek. Možná jsem to mohl dát do pozdějších otázek, to je, to je možná <laughs> pravda. Uh, OK, tak tady tady... Zme se teda netrefili, tak se pojďme podívat na devátou otázku. Na kterém patře nemocnice svatého Munga se nacházelo oddělení zranění způsobená kouzelnými tvory, kde ležel pan Výsly? Za A v prvním patře, za B v druhém patře, za C v třetím patře, anebo za D v pátém patře. Jenom upřesním, že neberu přízemí jako patro, beru to tak, jak to bylo napsané v tom, v tom, uh, prostě v té knížce, kde je to očíslované, že je něco v přízemí a pak jsou napsaná patra. Tady si myslím, že je to třetí patro, ale taky docela typuju, no. To jsou na číslice prostě. Typuju třetí patro, nebo možná pátý, ale typu třetí, typuju třetí. bylo to v, uh, já, bylo to v prvním patře. Bylo to hned v tom prvním poschodí oddělení zraněná způsobeným kouzelnými tvory. Já jsem si to tady možná někde napsal a smazal jsem si že jsem měl vypsané, co kde je. Vím jistě, že v pátém patře je nemocniční prodejna, v druhém jsou, myslím, kouzelné infekce. A ve třetím, nevím, někde, někde jsou, jsou tam ty další, uh, tam jsou nějaká pokusná kouzla, nebo něco takového tam bylo. Hmm. Uh, od, možná ve třetím, jestli nebyly uh, otravy, jedy a lektvary a podobné věci, takže... Jste... No, možná se ve třetím nenašli, ve třetím toho je, jak se jmenoval, jak na ní zautočili. To bylo tu... asi, jo, to je možné, no, trvalá poškození Že... kouzly, no. To to možná bylo, Jo, co, jo. Jim, jo, to Ďáblovo ositl nebo co mu tam dali. To, a, kdo to byl, jak se jmenoval? Mm. Uh, ne, Derk Ježišmarja, taky teď, ne, teď, teď váhám. Uh, Broderick Bode se myslím si jmenoval. Jo, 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 brother, Bore, jo, jo, pravda, pravda, pravda. Tě, tady všichni nic zjistíš, nic nevím, to je šílený. <laughs> Číslka ti pane. moc nejdou a ty se nám tady ještě ne, ne, objaví. čísla jsou hrozný. <laughs> a teď další otázka jako... desátá by, by z čísly nebyla. Tam bych se ptal, jakou barvu měl svetr, který Harry dostal ke svým prvním Vánocům v Bradavicích od paní Výsliové? Buď za A červenou, nebo za B zelenou, za C modrou, nebo za D hnědou. Já si myslím, že film to udělal dobře tadyhle v tom, za mě je to teda hnědá barva, ale někdo by řekl, že je to červená podle mě. Ale já si myslím, že to je světle hnědá. Uh, tady tě film podle mě zmátl, protože já, jestli si to dobře pamatuju, tak Harry tam ten, ten uh, sweater vlastně vůbec nedostane. On v, ten, v tom uh, svetru, je tam navlečený Ron, když jde, když jde Harry za ním dolů a on si o, otevře tam jenom ten plášť. Ale v knize jo, je to popsáno takhle. Že dostal i svetr. No, jasně, ve filmu, že dostal i svetr. Já jsem si to i tady čiště. napsal jako citaci. Harry balíček roztrhl a našel v něm silný, ručně pletený svetr ze smaragdově zelené vlny a velkou krabici domácího fondánového cukroví. Takže tady byla správná odpověď, uh, teda v tom případě zelená. Mhm. Mm a další otázka by se pak týkala, bohužel pro tebe asi znova čísel. Tam bych se ptal, kolik Valentínek od studentek obdržel Zlatoslav Loghart? Buď za A 36, za B 46, za C 56, za D 66. Zase vůbec nepamatuju si, kolik jich dostal, ale určitě hodně. Takže bych vyloučil Ačko, podle mě, asi. A Za B46. Bylo to za Ale... B46, Ale... ano. Výborně. Já, uh, já, já jsem to četl i takhle schválně, protože vím, že v knížce je použitý ten jako opačný styl čtení těch čísel, že je to jako 640. Takže jsem to jo, schválně jo, jo. četl opačně, protože kdybych to četl tady tímhle stylem, tak by to... Tak já na to mám třeba paměť, jakože na tady tu zvukovou, že si to hodně pamatuju podle těchto věcí. Takže, takže tady by se strefil, Tady, tady by mm. zasáhl sáhl správnou odpověď. Jo, to při... trvalo, teda. <laughs> Další otázka by se pak týkala uh, kouzelných zvířat, konkrétně Fénikce. A já bych se ptal, jakou klasifikaci nebezpečnosti dostal podle knihy Fantastická zvířata a kde je najít, tedy ta klasifikace ministerstva. Buď jsou to 2x, 3x, 4x, anebo 5x. Hmm... Tak ano, tak nečetl jsem tu knížku, abych se přiznal teda, neměl jsem ji nikdy v ruce tu učebnici. A... Hmm. Dal bych 3x, ale zase jediný, jediný Fénix, který ho známe, je Brumbálovo Fénix, který je strašně moc hodnej. Aha. Nebezpečný asi jenom pro lidi, který z toho slouží, nevím, dal bych Bčko, dal bych Bčko 3x, i když možná Cčko 4x, já nevím. Ne, dej Cčko, stejně už moji nejde, dej Cčko, je nebezpečný, když se nasere. <laughs> nebezpečný je, když se nasere a Cčko je správná odpověď, ta kvalifikace ne. je vlastně od jednoho x po 5, kdy jedno x znamená, že jsou to nějak jako Vyloženě neškodný tvorové, kteří vám můžou vás maximálně třeba kousnout nebo něco podobného. 2X jsou pak tvorové, se kterými by si měl poradit víceméně každý. 3X jsou tvorové, se kterými by si měli poradit zkušení kouzelníci bez problémů. C -čko už právě 4X vyjadř, vyžaduje nějaký skill. A v té učebnici je vlastně uvedeno, že ta kvalifikace u Fénik 4 x není ani tak proto, že by byl tak nebezpečný, ale proto, že ho drtivá většina kouzelníků vlastně není schopná ochočit. Takže proto mm -hmm. má tady tuhle tu kvalifikaci. Protože je to jenom velmi výjimečné, uh, je, že by měl vlastně někdo toho Fénixe, tam fakt je snad jenom brumbal A pamatuju si pak ještě z Fanferpálu v průběhu věku, že nějaký uh, novozélandský tým má Fénixe jako maskota, takže ono jich moc ochyčených vážně nebude. Nebo ono to i u nich, nebo celkově se zdá, že, že ty Fénixové plně vycítí buď nějakou sílu nebo něco z toho kouzelníka, že prostě nejsou ochotní jen tak se podvolit nějakému kouzelníkovi, který je průměrný nebo slabý. A proto bych řekl, že možná i proto třeba jich není tolik ochočených. No. Je to možné, oni vlastně hlavně musí projevit loajalitu tomu svému, tomu svému majiteli, kterou pokud uh, k němu nechovají, tak vlastně sami ho nebudou poslouchat a, a to je ten asi základní kámen úrazu. Tady by se vlastně trefil. Vlastně si věřím, že třináctá otázka, která by třeba pro někoho mohla být složitá, ty ji vědět budeš? Myslím si, že ano, když se na ní tak teď dívám. Když jsem to psal, tak jsem ještě netušil, kdo bude hostem a tady si věřím, že budeš vědět, protože bych se ptal na to, že pouze jeden film ze série Harry Potter nabízí potitulkovou scénu a je to buď Kámen mudrců, Tajemná komnata, Ohnivý pohár nebo Fénixův řád. Je to tajemná komnata se Zlatoslavem Lodhartem. Je to tak, je to, je to výloha v krucáncích a kaňorech, kde se nachází jeho uvozovkách nová kniha, myslím, že se jmenuje V. Am I. Jo, jo. Takže tohle by byla správná odpověď od Ivocha. Já tě budu trápit těma čísla dneska nějak moc, jak se na to dívám, protože čtrnáctá otázka a samozřejmě tady už teda ta odpověď by měla být složitá z ní. Poslední sedmý díl Harry Potter a relikvie smrti byl poprvé vydán buď za A v roce 2006, za B v roce 2007, za C v roce 2008 nebo za D v roce 2009. Bavíme se o původním anglickém vydání, kdy byla kniha vydána celosvětově poprvé. No, jo, tak no, možná je to chyták, ale vím, 2007. Je to Tady tak? Vím, že 2007 se to provešlo jako v Česku na, na milion procent míčet už tu dobu. A nevím, nevěděl jsem, jestli rok předtím nevyšla v Anglii, ale asi ne, vím, že to vyšlo potřeboval. Ona. Ona vyšla 2007 jako v Anglii a celou světě už se dala sehnat, ale český překlad byl hotový, až myslím někdy začátkem roku 2008, že to vycházelo hmm, jo, nějak no, takhle, jo, no. že, že ona byla k dispozici samozřejmě v originále, ale, ale český překlad vznikl až, nebo byla vydána v češtině, až myslím, že v roce 2008. Proto jsem to i zdůrazňoval, aby, aby ta odpověď někoho nezaváděla. Dal jsem se vlastně na původní vydání, Takže to by si měl správně zase říkat. Kolikrát to tak je, že když se člověk dostane k těm složitějším otázkám, vlastně 12., 13., 14. by si věděl mm -hmm. a, a prostě takové ty tím předtím ti nesedly. To tak někdy bývá. A jako poslední otázku bych měl také filmovou, 15. A tam bych se ptal, který film ze série Harryho Pottera je nejdelší? Bude to za A. Tajemná komnata, za B. Fénixu v řád, za C. Relikvie smrti část 1, a nebo Relikvie smrti část 2. Relikvie smrti část 2 nebo Fénixu v řád, ale nechal bych D. Tohle bude asi Tako? překvápko. Ona je to tajemná Aby? komnata. Fakt? Podle toho, co jsem si vygooglil, tak přesná délka, dokonce Relikvie smrti část 2 má být nejkračší tady z těchhle. Má mít něco kolem 130 minut. 156 minut má odpověď C, Relikuje smrti část 1, 138 minut má Fénixu v řád mm -hmm. a podle oficiálních stránek má mít tajemná komnata 161 minut. Takže by měla to být... Šílený. Jako samozřejmě s titulkama, které jsou vždycky 20 Určitě se tam pos... filmu, určitě ale se tak, posíla... počítají titulky. Je dost možné, že třeba jsou v, to, v té tajemné komnatě jako ještě nějak extrémně dlouhé, že to může na navyšovat tu délku toho filmu jako o hodně. Hmm. Takže. To, to jsem třeba neviděl. Jako, je fakt, že tajemná komnata jako taková, je docela dlouhý film, a je to dobře sadaptovaný, ale nenapadlo by mě teda, že je o tolik delší než, než Grand Theft no. je, je třeba možné, že si do toho můžou v tomhle počítat i nějaké třeba scény, které tam jako se nevešly, že by to byla nějaká jako prodloužená verze. I to je možné, ale, no. ale předpokládal bych, že ne, protože to byl nějaký jako oficiální list, kde jsem to našel. Že nechtěl jsem vycházet uh, z nějaké verze, kterou mám já, protože mi to přišlo jako, že to vlastně tak nemusí být, že, že, třeba, mm -hmm. že třeba ta česká verze může být nějak upravená. Těžko říct, ne, nemám tohle to nasledované, jestli tam třeba jsou nějaké jako úpravy v něčem. Ale je to pro mě to taky bylo překvapení, když mě ta otázka napadla. Sám jsem tohle taky se přiznám fakt nevěděl, že by to měla být tajemná komnata. Víte fakt... všechny ty filmy? Promiňte, povědejte, paní. Já chtěl jsem říct, že je fakt, že je to jako za mě dobrá adaptace. Ona sice vynechává pár věcí, ale většinou těch nedůležitých nebo sice zajímavých, ale vlastně ten děj nikam moc neposouvají. Ono u těch filmařů to musí být asi to největší dilema, právě vždycky, že jo? Protože vždycky musí něco vynechat a nejhorší rozhodování je co vynechat. Což si třeba myslím, že zrovna u Fénixova řádu nebo u tajemný komnaty se rozhodovali úplně nejlíp, nejlíp jak prostě mohli. No. Jo, a hlavně to, u toho to Fénixova řádu, kde. To měli fakt jako dlouhý, no. Mně se i ve Fenixové řádu líbí vlastně, jako pokud je tam nějaká změna v tom ději, tak je za mě jako provedená dobře, že vlastně třeba Sice je to jako vůvozovká škoda, že tam není, ale vlastně, že tam vůbec úplně odstřihli tu Marietu a celou tu zápletku s tou jako jakoby nerozváděli, tak vlastně ono uh -huh. to pro ten děj není nějak zásadní a vlastně jako ten vztah toho Harryho s ní naruší tady tímto způsobem a uh -huh. vyřeší ten problém takhle jako v jednom, než aby tam rozváděli ten jejich vztah, který se tam ještě nějak potom komplikuje, i když třeba nás to připraví o pár třeba zajímavých scén, tak tak to nebylo nic důležitého. Vynechali vlastně úklid Grimoldova náměstí a podobně no. věci, které by jako nebyly fakt potřeba vidět. A byli zdlouhavý, já jsem měl problém se v tom občas prokousat, tím, že to jsou pasáže, hmm. které mě moc nebraly. No. Tam je vlastně jediné důležité na tom, je, že prohledávají ten dům a občas se tam objeví něco, co pak má nějakou roli, jako hmm. ten medailon. Ale to jako třeba já, chápu, já. že když to, to adaptovali, to. že jako nemohli vědět. Jo? To, to zase jako věřím, že třeba když někdo točil Prince 2, tak ho mohlo napadnout, že když ti ukazuje Brumbal potenciální Vitály, že by bylo fajn to dát jako do filmu. Ale tam to někomu přišlo, že to vlastně jako asi nebude potřeba. Hmm. Jo. Přitom to byla stejná kruh, že už od pátého filmu je to stejná kru, co ty filmy točilo. Jo, to, to, mi tam, to mi přijde fakt zvláštní, že jako když adaptovali tohle, tak si řekli prostě, tyjo, na co tam budem dávat jako vzpomínku, kde se ukáže předmět, který má být jako důležitý. Tak mm, to, no, to, jasně, to, no. to, to jako fakt nechápu, jak je napadlo radši spálili dům výslivých. No. Tak, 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 přesně no. <laughs> tak jo, tak tady takhle bychom se dostali na uh, konec tohoto dlouhého seznamu otázek, který vlastně Ivochovi nesedl v tom prostředku, ale závěr měl dobrý od 12. otázky. Vlastně nejtěžší sadu si prošel podle mě jako bez problémů. <laughs> od té, od té vlastně, i, jo, vlastně i Zlatoslava Logharta si trefil, jo? od jedenácté otázky dál by si měl všechno správně a dnes nesedla ti devátá, takže to se občas stane, bohužel, Merč uh, merch teda do soutěže po tomhletom videu bohužel nepůjde, ale i tak... tam <laughs> mě. <laughs> I tak doufám, že se diváci u dnešního videa pobavili, uh, určitě budeme rádi, když dáte videu like, případně dáte odběr mě nebo Ivochovi, protože on pro vás také chystá pravidelně videa ze světa čar a kouzel. A určitě se podívejte tím pádem i na jeho tvorbu. My vám moc děkujeme, že jste se dokoukali až sem nakonec a těšíme se, že se třeba společně i s Ivochem setkáme u nějakého dalšího videa.